Posloucháte dopolední radiožurnálným hostem je ředitel Českého hydrometeorologického ústavu Mark Rieder, také člen Národní koalice proti suchu a vědecké rady ministra životního prostředí. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den a děkuji za přivítání. Proč tak dlouho nikdo nechtěl poslouchat to, co říkali hydrogeologové a vodohospodáři? Vždycky se řeší ty problémy, které aktuálně nastanou. Takže ačkoliv jsme na to upozorňovali, že by ty problémy mohly a že přijdou jednou, tak dokud skutečně nenastaly, tak se tím nikdo nezaobíral. A naopak jsme řešili problémy, třeba ty povodní. Ty byly aktuální, tak bylo zapotřebí vyřešit povodně. Takže to není chyba. Děje se to v jiných státech podobně? Já si myslím, že se to děje v jiných státech podobně, že prostě ta aktivita je řízená aktuálními událostmi, které se právě dějou. Kde se vlastně bere ta představa, že ty jevy, které teď zažíváme, se budou tak nějak lineárně vyvíjet do budoucna? Jinými slovy, když máme velké vedro pět let po sobě, takže to teď bude pořád se zvětšovat a bude se to všechno oteplovat a tak dále. Já si myslím, že to jednak bude subjektivní a to, že lidi zapomínají že už zapomínají, jak bylo před deseti lety, jak vypadalo léto před deseti lety a tak tiše předpokládají, že to, co si ještě pamatují, bude následovat i v budoucnu, to je jedna věc. Věc druhá je, že jsou k dispozici modely, které počítají s klimatickou změnou a vlastně jsou schopni spočítat to, jak se budou vyvíjet jara, léta, podzimy, zimy v následujících 50-100 letech. Výhodou toho je, že Nikdo z nás, který tyhle modely dneska děláme, tady nebude, až se to bude verifikovat. <laughs> Jak mi tohle může říct ředitel Českého hydrometeorologického ústavu? Tak já nesu kůži na trh každý den při každé předpovědi, tak aspoň někde si musím mít možnost ulevit. <laughs> Říká Mark Rieder, dneska je mým hostem. První vstup, jo, jedeme dál. Posloucháte dopolední radiožurnál, ředitel Českého hydrometeorologického ústavu a člen Národní koalice proti suchu Mark Riedry je dneska se mnou ve studiu. Ehm, vy jste někde řekl, že jste rád, že konečně můžeme zažít typické středoevropské léto. Jak vlastně, už si to nepamatujeme, lidská paměť je krátkodobá, řekl jste, jak vypadá? Vypadá, že chodí v celku pravidelně srážky. Vzpomínám si, že když jsem byl na táboře, tak pršel třeba celý tři neděle. A teploty, když šly přes 30 stupňů, tak to bylo zcela ojedinělý a výjimečný. A ten průběh až do minulého týdne mi to léto z mého děství připomínalo. Uh -huh. Když se bavíme o tropických teplotách, vy na to určitě máte nějakou škálu, kdy o nich můžeme mluvit a kdy, to, kdy si jenom myslíme, že, je, že jsou uh -huh. tropické teploty. Tak jsou to tropické teploty ve chvíli, kdy vystoupí na 30 stupňů Celzia a tropický den je, když v noci neklesne po 20 stupňů Celzia. Takže samozřejmě počítáme četnost výskytu těchto tropických dní za celou historii. A jedno je jisté, že jich tedy přibývá poměrně plynule a kontinuálně. Mm -hmm. Já jsem četla, že vstupujeme, někde jsem četla do pátého a někde do sedmého roku sucha za sebou. To jsem ale četla v květnu. Teď to vypadá, že se ta prognoza trošičku zhoupla, to znamená, máme za sebou normální rok? Nemáme za sebou normální rok. Skutečně jsme vstoupili spíše do toho sedmého suchého roku, protože sucho začalo počínajem rokem 2015, a takže šestého. Ale e, naprosto neopominutelnou a důležitou součástí toho, jak se sucho bude vyvíjet, je zima. A to zdali jsou sněhové srážky a zdali sníh zůstane ležet i v nižších polohách, protože. On pak pomalu odtává, jak pomalu odtává, tak se doplňují zásoby podzemních vod. Což v letošním roce a vlastně v loňské zimě nebylo. A byť se subjektivně teď může zdát, že už takové sucho není, tak dokud nepřijde takováhle zima, tak vlastně budeme moc mluvit o dalším suchém roku. Mm -hmm. Ono se dá celkem snadno říct, kolik vody je v nádržích. Jak se počítá, kolik máme podzemní vody? Nebo s no. jakou přesností se to dá spočítat? Tak, to je věc, která se velmi těžko ověřuje. Ta přesnost toho výpočtu. Takže samozřejmě, že na to existují hydrogeologické modely, které vycházejí z hydrogeologických podmínek dané lokality a dá se předpokládat, kde jsou vrstvy zvodnělé, kde nejsou, a potvrzuje se to právě tím, že tam jsou vrty, které se monitorují a sledují se hladiny. Takže na základě toho my jsme schopni říct, kolik je zásob podzemních vod. Dá se taky říct, kolik procent. Spotřebováváme z těch podzemních vod a kolik z těch povrchových? Z čeho si víc bereme? Pro lidskou spotřebu tady u nás v České republice je to zhruba půl na půl. Že 50% máme z povrchových vod a 50% z podzemních. Stát, jestli se nepletu, teď chystá. Více přehrát v rámci nějakých těch opatření ve středních Čechách, na Ústecku, na Moravě, kde by se mělo začít stavět jako první, za několik let už by měly stát. Nebude za několik let pozdě? Tak lepší pozdě než, než později. Nemyslím si, nemyslím si, že bude pozdě. Protože ono také platí, čím déle to, to suché období trvá, tím větší je pravděpodobnost, že ten následující rok nebude suchý. Takže nemyslím si, že by bylo pozdě navíc vodárenství a vodárenská infrastruktura u nás v republice je na velmi vysoké úrovni. My máme strašně vysoký procento připojený obyvatelstva na vodovody, takže by neměl nastat problém, Samozřejmě nastávají lokálně, kde ty obce mají svoje vlastní malé, nedostatečně kapacitní zdroje, které jsou citlivý vůči nějakým drobným projevům, ale jestli bude pozdě, uh, nemyslím si, že bude pozdě. Posloucháte dopolední radiožurnál, se mnou ve studiu je ředitel Českého hydrometeorologického ústavu Mark Rieder. Já jsem taky řekla, že jste členem Národní koalice proti suchu, což zní báječně. Ano. Co tam děláte a jak často se scházíte? A, scházíme se vždycky, jak když je Národní koalice svolána, a zatím, tuším, byla svolána dvakrát nebo třikrát. Jednání této koalice se kromě pánů ministrů životního prostředí zemědělství zatím vždy zúčastnili pan premiér a je to vlastně poprvé, co se, řekněme takto, vysocí představitelé státu zajímají o to, co se děje s vodou u nás v České republice. Pardon, vždy tedy dvakrát. Vždy tedy, ano, vždy tedy dvakrát. Já bych si řekla, že taková koalice proti suchu se schází. Pravidelněji, protože je potřeba přece jenom nějakým způsobem tu krajinu bránit a udělat určitá opatření, ale to není v gesci koalice. Tady. To je v gesci těch jednotlivých rezortů a jak jste říkala, je to o opatřeních v krajině, je to o výstavbě mimo jiné těch nádrží, o kterých jste tady mluvila, a taky jste říkala, že to je bude za poměrně dlouho. Takže kdybychom se scházeli častěji. Tak bychom tu věc nějak neuspíšili. Mm -hmm. Je to o tom, že každý tam má svoje úkoly, každý z členů národní koalice a na každém z těch dvou jednání reportuje o tom, jak ty úkoly plní nebo neplní. Co děláte vy? Já reportuju o tom, jak bylo a jak bude. <laughs> tak jste říkal, že nesete jako ředitel Českého hydrometeorologického ústavu trh. Mimo jiné, kromě každodenních spravodajských relací, tak také i na Národní koalici pro boj se suchem. Pojďme se ještě vrátit k tomu, co vlastně můžeme udělat, když k nám do Česka žádná voda nepřitéká, hmm. aby jsme vlastně v tom hospodaření s vodou z toho vyšli, přijdou-li suché roky nějakým lepším způsobem. Dokážete udělat takový seznam priorit od jedničky, dejme tomu do pětky? Dokážu, nicméně nebudu si jistý, že jsem ty priority seřadil správně. Každopádně nutnou podmínkou je, abychom vůbec nějakou vodou mohli hospodařit, je, že k nám u nás spadne. My můžeme mít sebe lepší opatření, technický, přírodě blízký, ale pak, když je nenaprší, nenasněží, tak vlastně problém nemáme co řešit. Takže to je věc první. Věc druhá, která je, je, že to sucho je způsobeno jednak tím, že teď bývaly nebo byly ty srážkově suché, suché a teplé zimy a pak přicházely ty srážky, vidíme to i teď, intenzivní, nárazové a venku je velký teplo, krajina vypařuje ohromné množství vody, rostliny spotřebovávají ohromné množství vody. Ale abych se vrátil k odpovědi na vaši otázku. Já si myslím, že první věc, co musíme udělat, je bez nějaké paniky, informovat obyvatelstvo, jak se ta situace vyvíjí a pokusit se informovat co nebo možná nejvíc objektivně a vzdělávat. To si myslím, že je věc, která by měla být na prvním místě. Na druhém místě jsou to taková opatření a to bude vypadat možná jako kliše, ale přesto to řeknu, která povedou ke zpomalení odtoku vody z krajiny. To znamená, co nejvíc zpestřit naší krajinu, co nejvíc obnovit původní koryta toků, co nejvíc mít luk zalesněných ploch, aby ta voda odtékala co nejpomaleji a měla čas infiltrovat. Na třetím místě si myslím, že samozřejmě musí být věci i technické opatření jsou části republiky, kde ty opatření, které jsem zmiňoval před chvílí, prostě objektivně udělat nemůžeme, jako je Rakovnicko. Tam, kdybychom začali budovat mokřady, tak by to byly suché mokřady. Takže tam skutečně jiné řešení, než postavit tu nádrž vlastně není, a to jsem vyjmenoval tři, tuším, vy jste se ptala na pět. Ne, no tak můžeme se držet u těch hlavních věcí. Vy jste totiž řekl ještě jednu věc, která je důležitá, vy jste řekl informovat a vzdělávat, což je třeba i povinností nás tady v Českém rozhlase. Na druhou stranu existují osoby, já jim říkám jezdci apokalypsy, kteří se velmi dobře poslouchají. A možná vám dělají trochu proti službu, ale jenom proto, že to je vlastně lákavé, strašit lidi. Určitě oni takovým způsobem právě mají možnost se dostat do médií, protože já teď nemluvím samozřejmě o vás jako o Českém rozhlase, ale novináři trpí podle mého názoru laického, nějakým fetišem katastrofy a špatné zprávy. A cokoliv je špatné a je katastrofa, tak je vlastně pro toho novináře dobré. Takže oni skutečně se vynořují takovýto jezdci, kteří říkají katastrofické scénáře, přiživují to a tím získávají na popularitě. A musím říct, že je velmi nepříjemný, že právě tito lidé mají poměrně velký vliv na obyvatelstvo. A oni, když něco řeknou, oni tomu uvěří. A není nic těžšího, než bojovat s vírou. Můžete mít fakta, ale zkuste si, jak si z daty, čísly, fakty bojovat s nějakou vírou. To je velmi obtížné. Takže leté sucho a tyhle ty velké titulky, nic takového není? Já si myslím, že ta situace je dost vážná na to, abychom si nemuseli pomáhat právě takovými, takovými titulky. Posloucháte dopolední radiožurnál ředitel Českého hydrometeorologického ústavu Mark Rieder je se mnou ve studiu. Pojďme se bavit o hospodaření s vodou na individuální úrovni. Teď jsme asi na 89 litrech pitné vody na hlavu, tedy na člověka a na den tuším. Je to, jak si stojíme v evropském průměru, je to zlepšení? Můžeme ještě něco udělat nebo naopak bychom se měli na tomhle zabrzdit, z nějakých důvodů? Tak já si myslím, že, jak už jsem říkal, my jsme ve vodárenství na evropské špičce a jsme i v tomto čísle velmi vysoko. Že ta spotřeba výrazně klesla ve srovnání s dobou před 30 lety. Je pravdou, že další snižování spotřeby vody by mohlo mít negativní dopady na řekněme navazující technologie. Třeba... Pardon, můžete být úplně mm -hmm. konkrétní, aby si člověk Určitě. udělal představu, když udělám A, ano. co se stane v bodě B a C? Jasně. Čím více budete šetřit vody, tím méně ji budete vypouštět do kanalizace. A stávající kanalizační řady v českých městech jsou a byly budovány s nějakou předpokládanou kapacitou. Když tam tečete vody míň, tak vlastně ta voda nemá tendenci odtékat a začne v té kanalizaci zahnívat. Takže to způsobuje a může způsobovat hygienické problémy. Věc druhá je, že když tato voda doteče na čistírnu odpadních vod, tak ono, jaký je relativně málo, tak... Pořád ty koncentrace těch znečišťujících látek zůstávají stejné, takže ona je víc koncentrovaná. A ty technologie na těch čistírnách odpadních vod mají pak problém tu vodu vůbec vyčistit a vrátit ji v nějakém, řekněme, slušném použitelném stavu zpátky do řeky. A jak je to s odtokem dešťové vody přímo do kanalizace? Je to teda v kontextu toho, co říkáte, věc dobrá, nebo je to něco, s čím by se mělo něco dělat? Já si myslím, že to je právě jeden z nevyužitých potenciálů hospodaření vodou v České republice. Čím víc budeme zasakovat na místě, kde ta voda spadne, tak tím lépe. To znamená, největší katastrofou pro nás jsou teď nákupní centra, obrovská parkoviště, logistické haly, sklady. To jsou všechno oblasti, kde ta voda nemá jakoukoliv šanci zasáknout a víceméně prolítne tou kanalizací přímo do toku a odteče. Mm -hmm. Vodní zákon spadl v minulém volebním období pod stůl, teď je ve třetím čtení s účinností od 1. 1. 2021 by měl vstoupit v platnost. Co v něm bude pro budoucnost tak důležitého? Je to především takzvaná suchá hlava. V tuto chvíli vodní zákon měl svoji hlavu týkající se povodní, to znamená, jak se chovat a co musíme udělat ve chvíli, kdy je nějaké riziko hrozících povodní. Vlastně to, co je to gro teďkon, je, jakým způsobem se máme chovat a kdo má jaké odpovědnosti v případě, že nastane sucho. Protože ono to může mít ohromné socioekonomické dopady a dneska nikdo víceméně tu Pravomoc nemá. Takže kdo řekne, že elektrárna chvaletice musí přestat odebírat vodu na chlazení, tak to je věcí a náplní, náplní novely vodního zákona. Vy budete mít v Českém hydrometeorologickém ústavu nový model, nový superpočítač, jestli jsem pochopila na tom jednom počítači běží model Aladin. Ano. Všichni, kteří se dívají na českou televizi. Tohle znají, protože myslím, mm -hmm. že to tam meteorologové používají. Na tom druhém novém počítači poběží klimatická verze. Modelu Aladin. Co bude dělat? Ah. Klimatická verze bude jednak počítat právě to, jak bude vypadat počasí a klima u nás v České republice s poměrně velkým detailem za. 15, 20, 50 let. A co by se stalo, kdybychom například celou Českou republiku zalesnili? Jaký to bude mít vliv na klima tady u nás v republice? Dají se tam dělat Můžete různé, scé... Přesně, scénáře. různé scénáře. To je, řekněme, jedna věc a bude to právě v tom velmi hustém rozlišení, tak jak běží ten operativní numerický model Aladin, to znamená 2,4 x 2,4 km. Takže velmi, velmi e, jemná síť, takže prostě budeme moc odlišit e, Orlickou, Ústecko od Lanškrounska třeba. A druhá e, věc, co by tento e, klimatický model Aladin měl být schopen počítat je takzvaná sezónní předpověď. To znamená, jak bude za 3, 4, 5, 6 měsíců. A na to se těším, byť se trošičku... A to teď teda ještě nevíme, jo? Jak, bude třeba, jak to bude vypadat v listopadu a nástup zimy, nevíme to. Nevíme, novináři se na to pořád ptají, chtěli by vědět, jak bude na Vánoce, ale eh, eh, my to neradi říkáme, protože nevíme. A takže já se usmívám, protože Britové například rozjeli právě tyto sezónní předpovědi a právě se jich ptali, jaké bude nastávající léto. A oni odpověděli, že bude barbecue season. A co nastalo jiného v Británii, než to, že celé léto bršelo. Že? Takže Moment, Takže je to terminus technicus ve vaší branži, ano, když se ano. řekne barbecue season, tak se všichni meteorologové smějí. Ano. <laughs> co všechno budete na tom Aladinovi chtít spočítat, nebo jaká data vlastně dostane jako první? Co vás nejvíc zajímá? Rozběhne se to na podzim? Začneme to rozebíhat na podzim. A teď by možná, že už jsou a začali s instalací toho druhého superpočítače. Ta instalace hardwareová by měla skončit v říjnu a pak teprve se začne instalovat model a než se rozeběhne, tak to ještě pár měsíců, pár měsíců zabere. Nicméně my bychom byli rádi, aby kromě těch standardních, řekněme, meteorologických prvků, které by měl umět spočítat, uměl taky spočítat i věci týkající se právě srážek. Toho, jak ty srážky budou vypadat, jak budou intenzivní, nebudou intenzivní. A na to chceme navázat hydrologické a hydrogeologické modely. Takže bychom chtěli třeba říct, že sezóní předpověď Barbecue Season bude takováhle, a dopad na podzemní vody bude takový, že bude třeba zabezpečit například náhradní zásobování obcí vodou na Vysočině. Takže to chceme prostě dotáhnout až do toho vlastně projevu na, na, na naši společnost. Představuju si to dobře, když si řeknu, že si tam zadáte nějaká historická data, nějaká měření průtoků. Objemu podzemní vody a tak dále, a ten počítač na základě toho vám vlastně predikuje a začne vám vyhodnocovat to, co bude? Samozřejmě je to tak. Navíc ale do toho vstupuje i aktuální a předpovídaná situace, co se týká celého globu, protože my se vůbec nemůžeme omezovat na území České republiky při té sezónní předpovědi, protože ty energetické bilance jsou celo koulové. A my samozřejmě to jsou ty jedny z hlavních vstupů do těchto těch modelů. Takže počasí u nás samozřejmě ovlivňují tady ty celosvětové jevy a energetické toky. Jinými slovy, až tady budete Sedět, dejme tomu, v lednu příštího roku, a já se vás zeptám, jestli nás čeká suché léto, tak už váš druhý superpočítač v Českém hydrometeorologickém ústavu bude schopen mi poskytnout data. Vy mi to řeknete. Tak já bych s váma za prvý rád smlouval o tom, jestli v lednu, jestli by to nešlo v březnu. <laughs> Dobře. A, a, a jednak vám rád přijdu sdělit, že bude barbecue sezóna. <laughs> Byla to hloupá otázka? Ne, vůbec ne. Vůbec ne. Já se omlouvám, jestli mohlo moje reakce vypadat tak, že, že ne, mi to eh, připadalo hloupé. To vůbec ne. Naopak, jako ty otázky jsou eh, tak dobré, že mám problém na ně odpovědět. Jste příliš laskav, když se budeme bavit o tom zadávání těch možných scénářů do toho budoucího modelu. Umím si představit, že asi nebudete zadávat takový scénář jako zalesnění celé České republiky. Ale které scénáře pro vás, kromě toho, co jste zmínil, v oblasti vodohospodářství, připadají nejvíc v úvahu? No, tak bude se to především odvíjet od scénářů vývoje emisí oxidu uhlíku. Tam je to zřejmé, protože to je ten řídící prvek té klimatu obecně. Samozřejmě, že kromě oxidů uhlíku, to bude taky věc týkající se permafrostu a tajícího permafrostu a uvolňování metanu z permafrostu. To jsou všechno věci, které budou ovlivňovat a jak když nad tím tak přemýšlím, tak si vždycky vzpomenu na Newtonovy zákony a jsem zvědav, kdy přijde ta reakce. Já, protože příroda má uh, přirozenou tendenci tíhnout k rovnováze a vždycky nějaká akce vyvolá adekvátní reakci. A jsem zvědav, kdy ten klimatický systém na země kvůli zareaguje, kdy dojde k nějaké změně energetických toků a podobně. Já jsem zase zvědavá, jestli může přijít model Černá labuť do těch vašich předpovědí k těm moderním počítačům. A myslím si, že je to otázka času, kdy přijde, Každopádně my chceme zůstat u tohoto přístupu, chceme zůstat u toho, kdy víme, co děláme a víme, proč to děláme, tak, jak to děláme. Aniž bych se chtěla stát jezdcem apokalypsy, jak by taková černá buď mohla vypadat? Moje zkušenosti vůbec vám... to nedomýšlí. Já... Na to vám nedokážu odpovědět. To je další věc, že lidi mají pocit, když je někdo ředitel Českého hydrometeorologického ústavu, že bude znát odpovědi, a bude ředitelem právě, protože všechno ví nejlíp, opak je pravdou. Takže vám na to nedokážu odpovědět. Já si velmi vážím vašich odpovědí a jsem ráda, že jste tady seděl a budu se těšit, že v lednu. Nejpozději v březnu příštího roku se dozvím další odpovědi na svoje otázky. Ještě jednou děkuji za rozhovor ať se vám daří. Já vám moc krát děkuji. Mějte se hezky. Lucie Výborná od mikrofonu. Přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.